Čau lidi, já jsem Bam a dneska se kvůli vám poblíju! Tak jdem. To už se rozběhne. Kurva! Já jsem v pořádku dobrý. Jo, dobrý, teď jsem to kurva. Ty vole. Já jsem si ho posednul. To vypl. Co? Nezačím. Ne. Já nezačím hloubka. Kurva. Hloubek. Ale je to hloubek. Je to hloubek víc.